Vincent van Gogh, holandský malíř, jehož obrazy se dnes prodávají za závratné sumy. On za svého života prodal jen jeden jediný obraz. Narodil se roku 1853 v Zundertu, Holandsku. Už jako dítě byl vážný a uzavřený. Ze svých sourozenců to byl jen o 4 roky mladší bratr Theo, se kterým si rozuměl a který mu byl po celý jeho život oporou. A právě Theo viděl jeho talent a v roce 1880 jej přiměl, aby začal malovat. Vincentovým prvním významným dílem byly Arda Platers, neboli jedlící brambor. Obraz vystihuje realisticky atmosféru večeře u chudé rodiny. V osobním životě se mu moc nedařilo. Do které dívky se zamiloval, ta ho vždy odmítla. V roce 1886 odchází k Theovi do Paříže. Tam se seznamuje s mnoha dalšími malíři. V roku 1888 se stěhuje do Aro. Zdejší krajina mu učarovala. V té době má už svůj osobitý styl. S bratrem Theem si denně píše. Zachovalo se 652 jejich dopisů. Miluje kontrasty modré a žluté. To se projevilo v malbách kosaců nebo slunečnic, které namaloval v mnoha variantách. Mimochodem, jedny z jeho kosaců zakoupilo muzeum Getty v Los Angeles v roce 1987 za téměř 54 milionů dolarů. A zbožňované slunečnice maluje i pro svého přítele Paula Gauguina, kterého zve k sobě na návštěvu. Bohužel v té době se naplno projevuje jeho duševní porucha. Mohla být způsobená i nadměrným pitím absintu. I když příčinou mohla být i otrava olovem, kadmiem či arzénem, které používal při vlastní výrobě barev. Van Gogh a Gauguin se navzájem obdivovali, ale také se často hádali. Po jedné takové hádce si rozčilený Vincent uřezal kus ucha. Ne tedy ucho celé, jak se traduje, ale jen lalůček. S uvázaným uchem se také namaloval. A Gauguin mu na dobro odjíždí na Tahiti. Vincentovi deprese jsou čím dál častější. Pochybuje o sobě, navíc jeho obrazy nikdo nekupuje. V roce 1890 se nechá umístit na kliniku doktora Gašeta a maluje i jeho portrét. Právě podobizna doktora Gašeta se stala o 100 let později nejdražším vydraženým obrazem, skoro 4 miliardy korun. Dlouho se myslelo, že Vincent van Gogh spáchal sebevraždu, ale není tomu tak. Vědci nedávno prokázali, že byl možná i nechtěně ostřelen, když popíjel za vesnicí se svými kumpány. Zemřel ve svých 37 letech. Jeho bratr Theo to těžce nesl, navíc byl sám nemocný. Zemřel půl roku po něm. Jediný obraz, který za svého života prodal, byly červené vinice, a to za pouhých 400 franků. Bylo to necelých 7 měsíců před jeho smrtí. Za necelých 10 let namaloval Vincent přes 900 obrazů a vytvořil 1100 kreseb. Přitom za 10 let po jeho smrti byly jeho obrazy vystaveny v Paříži. Výstava měla obrovský úspěch. Najednou chtěl každý mít jeho obraz. Dnes můžete Vincentovo dílo objevovat ve Van Goghově muzeu v Amsterdamu. Téměř 90 obrazů je v muzeu Kröller-Müller v Otterlo u Arnhemu. Jeho obrazy se pyšní světové galerie a jsou i v soukromých sbírkách. Bylo vyrobeno a vyrábí se
obrovské množství suvenýrů s motivy jeho obrazů. Hrníčky, trička, tácky, kalendáře, dozičky, plakáty. Smutné je, že on žil jen z podpory svého bratra a nebyl jako malíř nijak uznáván. Jeho tragický osud jakoby se opakoval v osobě Theo van Gogha, právnuka jeho bratra. Byl to filmový režisér a dokumentarista. Jeden z jeho filmů se totiž zabýval násilím na ženách v islámských komunitách. Po odvysílání dokumentu v televizi byl v listopadu 2004 zavražděn Theo muslimem marockého původu. Bylo mu 47 let. Poslední smutná událost k dovršení všeho se stala v den Vincentových narozenin 30. března 2020, kdy z muzea v Larenu v Holandsku byl ukraden Vincentův obraz Jarní zahrada.